Ahoj, já jsem Tomi Bar, vítám vás na kanále Tomi Bar 0924. Dnešním videem budeme pokračovat se sovětským letectvem a konkrétně to s LA-5FN. Jakožto pokračovatelem povedené řady budeme říkat Lavočkinu. Lavočka 5 byla první, která vznikla z Lagu 3 a pokračuje to až úplně, vidíte, tou řadou až k 5, k proudovým strojům. Konkrétně to k lavočce 15, respektive tady už je 9, to je víceméně opravdu už poválečný letoun. Samozřejmě lavočka 15 taktéž. My to nebudeme dlouho zdržovat, protože je to zbytečný, no a půjdeme se vám podívat do nějaké té bitvy. Tak, situace nás hodila do Changzhou, nelekejte se, nejsem v simulátoru, to ani omylem. I když už jsem to s touhletou lavočkou zkoušel v simulátoru, bylo to velice poučné. Nicméně vzlet z kabiny si určitě necháme ujít, protože opravdu je to pěkný letoun a vidíte sami, že výhled z něj je naprosto fantastický. Samozřejmě teda až dopředu, tam už je to malinko horší, nicméně furt je ucházející. Jak už jsem řekl, máme proti sobě Japonsko, což není úplně nejideálnější soupeř, ale ono je to s těma ruskýma strojem a takové všelijaké. Vidíte sami, že kokpit plně funkční, perfektní, bezvadný, super. Zaměřovač, pravda, působí tak trošku primitivně, nicméně myslím si, že je dostatečný. Lavočka 5FN by měla být výkonnější než její předchůdce F-ko klasický. Také je, nicméně samozřejmě s Battle Ratingem 4 už se dostáváte do třetího týru vejš, ale stále ještě s vámi budou lítat dvojky společně sama trojkama, dokonce tamhle vidím, vidíte sami 153. No, je to takové všelijaké. Sovětský letectvo proti japonskému. Uvidíte sami, co tam proti vám vždycky poletí. To je vždycky taková sázka do loterie. Stává se mi, že dostávají Japonci od Rusů hrozný náklep, ale samozřejmě na druhou stranu, a může to být bráno i jako pravidlo, pokud s japonským týmem poletí opravdu dobří, ale opravdu dobří piloti, kteří vědí, jak to hrát, tak dostanou Rusáci samozřejmě strašlivý náklep. Naší ruskou jedinou šancí je, pokud máme takhle lavočky a ty P-39, tak je stáhnout dolů, jo, k zemi s tím, že vy, jako Rusové, si zachováte samozřejmě výškovou převahu, což se ovšem nestává velice často, protože, jak říkám, s Japoncema spíš si myslím, že létají, když to řeknu, lidi, kteří velice dobře vědí, co a jak mají dělat. Tak, já už jsem se dostal k NMákům, je to KI-61, je to jen poměrně obratný letoun, na ně si dávajte pozor a hlavně rychlej. Jde jen o to, jestli je vyzbrojen i kanónama, nebo jestli je to ještě ten kulometnej. Ten kulometnej by vám neublížil, ale neměl by být schopen až tolik. Možná to byl čistě pilot kamikadze tohle. Protože viděli jste sami, že na mě fláknul, naprosto fantasticky. Já to mám rozflákaný na hadry. Měl bych teda jít někam úplně jinam a ne se tady flinkat. No ale co už? Není to moje standarda, že bych zdrhal z boje. neschopnost. S takhle poškozenou lavočkou už se velice špatně manévruje, takže naštěstí teda jsem měl velkou rychlost, takže jsem byl schopný jim zdrhnout a teď je tady hezky provedu. A ještě na neštěstí letím špatným směrem. Tak zdá se, že už
to vzdali. A jak je to poškozený to křídlo takhle, jak to mám já, že křidelko vám nefunguje, jo, tak už ve své podstatě nemáte moc šancí. Tak, 1-0 se poroučilo k zemi. Tamhle další. Ah! Další jsem poškodil. A je lavočka v souboji. ...81 nábojů. To už pravda není mnoholi, ale má tedy jenom dva kanony, takže ve své podstatě to není až taková závada. Ale taká I-61, I-16 dokonce tady s námi létá. Já budu muset chca nechca, jak se říká, jít na to letiště. Tak se otoč ty zmetku jedem. Aha, a motor. A skončili jsme. No, tak to je výblo. A na letišti ještě laka. To je neštěstí tohohle Chengzhou. Jak jsou na tom Japonci? No, poslední dva. No, tak vidíte, že škoda. Tak ještě se pojďme podívat na můj pokus o nouzové přistání. Jsem si tamhle vpravo vyhlédl palouk, ale obávám se, že to nedopadne nejlépe. Nedopadne to nejlépe, přesně. Ale aspoň jsem se nikomu nenapsal, no tak, takhle. Ještě se rychle podíváme do kabiny, jak je to krásně zastříkaný. No, takhle nějak je to. Tak jako další, máme Krymsk, teď je to proti Němcům. Je to trošku demotivující, když se na to podíváte, tak už je nás méně. O, uvidíme. Nač, jak se říká, házet. Takže flintu dožitá, když je ještě brzo. V předešlé hře, kterou jsme vyhráli, jsem měl tak trošku smůlu, že jsem se srazil s tím Hajenem, takže uvidím, jak se mi zadaří v této hře. Doufám, že se hned nesrazím na začátku s nějakým došťákem. Došlo k tomu, jak jsem říkal, že vlastně ve své podstatě je to opravdu buď a nebo. Rusáci, kteří zůstali nahoře, tak ve své podstatě udělali to správně a stáhli ty Japonce dolů a ty se nechali. No a tím pádem prohráli. S Němcema to musíte udělat víceméně stejně. Prostě musíte je donutit, aby slípli dolů a pokusit se chránit své bitevníky, které jsou ovšem bohužel už 10 km od nás, takže to nebude nic jednoduchého. Na druhou stranu doporučuji s Rusákama, když budete lítat, tak lítat v hejnech. Jo, v takovém, když to řeknu, zhluku, maximálně 3 km od sebe, tak snad se to podaří. Je nás teda málo, víte, že jo, že opravdu malinko, takže snad se nic nestane, snad to bude vyzvadný. Tak uvidíme, jak to bude dál. Tak, jak jsem očekával, tak jsou tady kluci ušatý, samozřejmě 109, jsou nahoře, no kde jinde by měly být 109, tak já tamhle doufám, že ten s tou 63 se mu rozsvítí a najde cestu ke mně. A já se pokusím. A zdá se, že letí za mnou, tak je to dobrý. Jsou tady minimálně tři, tamhle vzadu ještě tyčička, kterou vy zřejmě nebudete moc vidět. Ale tamhle ta 109, Ivan Sidorov. To je čistý Rus, to je jasné. Zdá se, že začíná točit směrem ke mně.
ne. Jo, Sidorov se mě snaží stáhnout dolů, což nesmíte dovolit, když už jednou máte nad svým soupeřem takovouhle výhodu. Chraňte si ji jako oko v hlavě. To, že jste ho dostali dolů, podívejte se, jak se na něj pěkně vrhli dva. Haha. Akorát to pěkně přihrajte těm svým kamarádičkům. Ovšem tamhle ten hit, on ten udělal trapnou chybu. Zásadní chyba. Když už teda takhle letíte, tak prosím vás, jo, to je pitomost, jo. 4 na 1. Největší hovadina, co může být. Tak tamhle máme toho dalšího rošťáka, ten má tu 109. F-ko, Friedrich, tamhle už letí bohužel další. Friedrich je poměrně obratný a hlavně je dobře vyzbrojený. Vidíte, jak mě pěkně vymanévroval, velice hezky. Jo, ani omylem nedostanu se k němu a teď ajajajajajajaj. Takže teď já už ovšem budu muset zdrhnout někam. Nevím kam. Tak, FK zadkem, výborný. Tak zkusíme nějakou otáčku. Než tady umřu, jak se říká. Musím se ještě stáhnout dolů, jestli to půjde. Nepůjde to. Zdět. No bohužel, no, zase Rusové nebyli pohromadě a dopadlo to tak, že... Hej! Jsem tady sám na 4, tenhle ten se vybourá. Krásně, to je dobře. A už tady máme dalšího čurmrdána. Je to... Gustav, a hned dostal pěkně v zotáčce. Gustav je velice ten tropík, ten je velice obratný. Další na mě nalítával. Vidíte, že si ze mě tady dělali cvičnej terč, ty dobytkové. Cejtěj krev. Cejtěj krev. Mě nedostanete, jen tak teda. Šak. ty kanóny. Vidíte, to je hrůza. Ty kanóny, bohužel. To je strašný, no, už mě mají na lopatě. Ne, tak. Nakonec jsem spadl. Sice jsem jednoho rozstřílel, ale jo, bohužel proti 4 Němcům prostě neuděláte nic moc. Jo, to se nedá nic dělat. Náš tým evidentně neudělal vůbec nic, přesně tak, jak jsem si myslel, že to tak dopadne, i když vidíte sami, poměrně dobrá letadla. Jak 9T, jak 9T, jak 9K, 185, jak 9K, to je samozřejmě P63, no ten měl mít 3 sestřely. Ilyushin, ten bohužel zřítil, tenhle ten taky, takže ty nic moc neudělali. Takže to dopadlo tak, jak víceméně muselo. Tak jenom krátká ukázka toho, jak to může dopadnout, když máte v týmu, tak říkajíc kopita, který zkrátka dobře nepochopí, že musí s Rusákama lítat tak, jak Rusové s nima opravdu lítali. Možná se tam udělal malou chybičku, že jsem nezůstal nahoře a pustil jsem se tam dolů, ale...
To je napováženou, to je prostě těžký, jo. Buď to by mě servali nahoře, anebo až kdybych slítnul dolů. Tam zkrátka dobře ten rozbor, to je těžký teď říkat a jak se říká, po bitvě je každý generál, takže těžko o tom nějak mluvit. Bylo nás tam málo a neudělalo se to, co se udělat mělo. Nicméně jeden sestřel jsem se tam šťastný, pravda, odnesl, jednoho jsem donutil, aby se mu plácnul, takže ve své podstatě já si můžu říct, že jsem svoji práci udělal, to, co prostě se nepovedlo zkrátka dobře. Tak takhle to je. Nicméně já věřím, že jako ukázka mojí vlastní neschopnosti to stačilo a k pobavení, no a určitě se uvidíme v některém dalších videích.